Takže čau lidi, vítejte u 11. dílu ze série Portal 2 a furt padáme. A furt mám takový pocit, že ten pápek prostě teď má vládu a chce mě teď zabít. Nebo nevím, jak to říct. A? Já bych tě rád chytil, vole. Au, au, au. No nic, ale budu moc rád, když děláte odběr, a like, a komentář pro případný YouTube algoritmus. Já jsme spadli. Mám pocit to, že mě teď chce zabít. Ten pták. No. A kam teď? A na mě tudy. Možná, že hádám i dobře. Aloha. A? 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 Aha. Ty vole, neřekneme, že to je bludiště. Neřekneme, že to je bludiště, ale... Nikam musím hodit portal, ale já nevím kam. Už vidím kam. Teď kam. Tam. Pustit. Můžeš mě půjít. A? Že bych musel jít po tomhle stonu? Na. Jakože je tudy rampa. Zajímavé, tak to mám teda tudy. A, ty správně máš jít tudy, aha. Já jsem tohle věděl, ale. Dobrý. Do not enter. Tak pokud to je napsáno, že se nemáme chodit, tak co uděláme? Půjdeme tam. A. Ah. Znamená, že mi připomínáš tohle, ale já nevím, já můžu hodit portál. Tomu jsem ohanžoval. Je problém to, že ho nikde neuchytím. Nahoře nic není. Není. Ale. Tak to je tamhle. Mě opadlo. Někam nám hodit ten portál? Tohle je divný. A! Tak tohle mě nenapadlo. To bude úplně nahoru. Tak to byla věc, která mě nenapadla. A teď asi ho... Víč tu jen, no jo. No jo. Ty jen. OK. Jedna ulička, tady může něco připadnout. Ale ano, měl ne. Přemýšlím, co budeme pak hrát, teda. Budu pak točit. Já furt přemýšlím, jestli se mi chce dohrát a dotočit ten. OK. Když se mi chce dotočit... dotočit, jak se mu nedávalo to. A? I'm confused right now. Jo, big problém. Okay, I guess. Tak, teď by mě zajímalo, jak se tam dostanu. Už konec. Dobrý den. A to je nová, nebo ne ta cena, ale nový loading, pozor. Oh. What the fuck? What is this? Proč mám takový pocit, že jak půjdu, tak se najednou pode mnou něco propadne? Ale nevím, proč to myslím. Tady nic.
Já nevím, že jsem. Ne? Já jsem už taky asi, já nevím, že ne. Tak no. Takže, to jsem portál. Dada. Takže hádám, že budu muset se mnou dařit tím pádem. Ona se běží, já. Open the door. Open the door. Doufám, co to tady rozpadá. To mě nezajímá, but ok. Mě jenom zajímá, jak se dostat nahoru. Wow. Oh. Zamejšlím, ale. I need... No, main level. Já se potřebuji možná dostat do toho. Do tady toho, ne to. Nebo kam já se mám dostat? Huh? Ale počkej, jo, takhle jsem se měl dostat, takhle jsem se měl dostat. No, ale teď kam? Jo, to je trošičku pobračka. Já přemýšlím. What is this? Huh. Huh. I don't know. Počkej, let me cook. Tak ne, no. Počkej. Tak nic. Hej, ale já tím pádem nevím, kam mít teda. Ne, co mě napadlo. Počkej. To nedoletím. Doletím. No to víš, že to nevíš. A? Ale já tam narazím do toho. To je problém. Mi kouk. Dobrý, tak jsem tady. Teď jste uviděl celý velký střih, ale zkoušel jsem, jak jsme se prostě učili prostě do té velké dálky. Takhle, odtud tak. A vždycky jsem se o něco drpnul. Ale, no, už vím jak, já jsem to celou dobu dělal dobře, ale na druhou stranu i špatně. Takže ano, dostat jsem se měl tady nahoru, ale neměl jsem se skákat, že tamhle se zdala šup, tady se ale drbnu, ale správně, jak jsem si to pak potom myslel, takhle a prostě takhle. Takhle vole. Je super. To je hotel. O. Jo, super. Ale jo, tohle je dobré až v jiném videu. Že díky mu, že jste si koukali, zanechte like, odber, koukejte se mě nadále a zatím bye bye.